Myslím, že se dá na to jít tak, že se podíváme na podmínky, za jakých se pravda v našem myšlení uskuteční. My nenajdeme filozofa, který by řekl, pravda není, až na pár nějakých exotů, který nestojí do pozornost, mezi ně řadí ničeho třeba, ale můžeme přiblížit, zprostředkovat náš princip s novověkými obsahy, zprostředkovat přes podmínky realizace pravdy. Teď už můžeme říct povinné realizace pravdy. Ano, teď už víme, že pravdu musíme uznat, jakože se v myšlení realizuje. Za jakých podmínek? A tady už je možný najít propojení. Tady se můžeme rozjet. Protože jestliže se filozofové nevyjadřovali přímo k otázce existence pravdy a spíše tu otázku obcházeli, tak za to se velmi vyjadřovali z různých úhlů k otázce nutných predikátů, k otázce obecných pojmů. Přiblížím počátečním způsobem, o co tam jde. Máme pojem člověk. Soudíme, že ten pojem člověk je obecný, ano. Co to znamená? Proč říkáme o tom pojmu člověk, že je obecný? Je to třeba kvůli tomu, že každý člověk může být úplně jiný. No, kdyby to tak bylo, tak se nám ta obecnost moc jako nevysvětlí. Právě tou diferenciací. Jakže? Že všechny nevědání, že ho nepoužívá každý nějaký v jiné smyslu. Že ho nepoužívá každý v jiném smyslu. No, na to bych nesáhl. To bych nesáhl. Lidi jsou schopni zmotat všechno možné. Bez problému se lidi shodnou na tom, že ten pojem je obecný neboli univerzální. Filozofové taky počítají s tím. Ale co se tím rozumí, že ten pojem je obecný? Zřejmě to, že jeho obsah, bytost, tělesně duchovní třeba, vezměme to pracovně, že obsahem toho pojmu jsme definovali člověka, tak nějak takhle myslím. Že ten jeho obsah můžeme přiznat a musíme přiznat všem jedincům lidského druhu. Všem jednotlivým lidem, všichni jsou totiž bytosti tělesně duchovní. Všichni mají obsah toho pojmu člověk. Ano. Čili to všichni, to, že zahrnuje všechny minulý, přítomný, budoucí, to znamená, že je obecný. Že o každém jednotlivým můžu říct, Petr je člověk, vaše děti vašich dětí budou lidé, v antice to všichni byli lidé, co je známe to z historie. To je obecnost toho.
A teď otázka druhá. Jak je možný, že já tím pojmem člověk zahrnu všechny bytosti lidského druhu? Všechny, kteří mají v sobě uskutečněný ten obsah. Jak je to možné? Teď můj empirický záběr je velice malý, že? S většinou těch, kteří jsou v rozsahu toho pojmu člověk, s většinou těch členů nemám žádnou zkušenost. Jak je to možné, že přesto o nich něco vím? To proto, protože ten obsah toho pojmu člověka je pro každého jedince nutný. Každý lidský jedinec, aby byl člověkem, musí být bytostí tělesně duchov. Musí. Kdyby jeden znak, představte si jako množinu pěti konstitutivních znaků, kdyby jeden znak vypadl, už by to nebyl člověk. Ano. Tak díky tomu, že v pojmu člověk máme objektivní obsah, který vyjadřuje něco nutného, co jedinci musí mít, aby byli lidmi, objektivní obsah vyjadřující něco nutného. Tohle je důležitý pro tu diskuzi s novověkou filozofií. Že obecné pojmy, jako například člověk, mají objektivní obsah, a ten obsah vykazuje nutné znaky, nutné predikáty. Petr je tělesně duchovní, Petr je tělesná bytost, Petr je duchovní bytost, Pavel to tež, všichni, o všech je nutný pravdivě, chceme-li o nich myslet, taky musíme přiznat tyhle nutné znaky. Čili obecnost toho pojmu je možná proto, protože obsahuje nutné znaky, které vyjadřují něco nutného v těch reálných jedincích. Ano? Je tam nějaká nejasnost? Tohle bude jednou pro tu diskuzi jako důležitý. Takže ta obecnost má podmínkou poznání objektivních nutných určení reálných jedincích. Takže poznáváme něco, co je pro ně nutné. Tenhle problém obecných pojmů a jejich objektivních obsahů, to je ústřední problém pro antropologii a etiku. Antropologický výklad člověka, kým je člověk, je dramaticky jiný, když počítáme v pojmu člověk s tím, že vyjadřuje něco nutného lidem, anebo ne. Lidské bytí, anebo otázka zdařilého života, přímo závisejí na tom, jak interpretujeme tu obecninu člověka. To jsou základní pilíře etiky a antropologie, o kterých se rozhoduje, jak se postavějí v diskuzi o obecnině člověka. O tom, jestli ten jejich obsah je objektivní v těch nutných určeních, nebo není. Pokud se vyřeší špatně tenhle problém, tak nastane to, čeho jsme svědky dneska, totiž invaze specialistů, expertů do tématu člověk. A to nemusí být vždycky šťastné. Zmaření a rozmělnění antropologického, případně etického tématu. To je riziko. Teď zatím naznačuju, že tenhle ten problém má tyhle jako dopady do praktických filozofií.
A teď, jestli snesete ještě jednu zamotanost. Proč o něm mluvím, o té obecně? Proč o ní mluvím? Protože ta obecnina, ten obecný pojem, je nutnou podmínkou realizace pravdy. Té povinné realizace pravdy v našem myšlení. Ano, říkali jsme, že děláme průzkum po nutných podmínkách. Jednou z hlavních nutných podmínek uskutečnění pravdy myšlení je objektivita obecných pojmů. Například člověk nebo poznání. Takže spojitost je taková, proto se teď naše pozornost zaměřuje k obecninám, protože ty obecní pojmy jsou jednotky myšlení, myšlení probíhá vlastně jimi, to je základní stavební materiál. Všechny naše pojmy jsou obecní. A teď jde teda o to, jakou mají kvalitu, jestli mají takovou kvalitu, že z nich můžeme vystavět pravdivé soudy. Ano. Že objektivita obecných pojmů je nutnou podmínkou toho, aby se v myšlení uskutečnila pravda. Ale my víme na základě toho závěru, že se musí uskutečnit. Takže víme, že ty obecní pojmy musí být objektivní. Kdyby nebyly objektivní, neuskuteční se pravda. Ale pravdu jsme zjistili jako nutnou v lidském myšlení. A proto objektivita obecně je nutným závěrem, který přímo vyplývá z toho prvního. Jestliže hodnota pravdy musí být obecně neobjektivní. Kdyby nebyly, nebyla by hodnota pravdy. Ale hodnota pravdy byla dokázaná, že obecně musí být objektivní. A abychom tuhle souvislost pochopili, pravdy a obecně jako nutných podmínek realizace pravdy, jak tohle pochopili, tak se musíme utkat ještě s jedním problémem a tím tu teorii dneska skončíme. A sice s problémem, jak se vlastně pravda v tom myšlení uskutečňuje. Otázka způsobu realizace pravdy v myšlení. Aristotela a jeho pokračovatelům se ujala tato představa. Pravda je definovaná jako shoda poznání s věcí, že, nebo s poznaným objektem. A zpřesňuje se to tak, že se říká shoda. Soudu s věcí. Pravda je shoda soudu s věcí. A tuhle představu, tenhle model, výkladový model pravdy, že je to shoda soudu s věcí, ten převzali filozofové různých směrů. Když mluví o pravdě a diskutují o tom, jestli pravda je skutečně tou shodou, na čem se všichni moc neshodnou, tak vycházejí z toho, ať s tím souhlasí nebo ne, existencialisté, analytičtí filozofové, filozofové různých směrů, chápou tu pravdu aristotelsky. Shoda soudu s věcí. A pak přišel Frege, jedna z autorit moderní logiky a analytické filozofie, s námitkou, která toto pojetí pravdy jako shody rozvíjí. Za chvíli tu námitku znázorním. A na základě té námitky Fregeho, ale nemusí to být jenom jeho námitka, třeba bývalý děkan filozofické fakulty a mluvčí charty Ladislav Hejdánek říkal, že tahle ta
koncepce pravdy, či ta adekvační teorie pravdy, nebo korespondenční teorie pravdy, prostě pravda jako schoda. Že tahle koncepce je naprosto vadná, že se míjí s povahou. A sice proto, protože předpokládá, že můžeme srovnat, porovnat naše poznání a skutečnost. A on říká, to bychom se ze sebe museli vysvléci. To bychom to poznání museli zahodit, aby jsme. Ve skutečnosti srovnáváme jeden výrok s druhým výrokem. Ale v té realitě se nedostane. Takže tahle ta představa shody soudu s věcí je napadnutelná a problematizuje úspěšně nejenom výklad toho, jak se pravda vyskytuje v myšlení, ale vůbec tu shodu, že by byla v našem myšlení. Nejenom způsob realizace, ale realizace samotnou. Mějme soud, Petr má tělo. Tyhle příklady nejsou vůbec objevné. Na to se prosím vás nezaměřujte. Ale za to je to názorný, že? Je to jak začátek kriminál. Cože? Je to jak začátek kriminál. Tak jo. No a teď s jakým rozuzlím? Spíš nemá. Petr má tělo. Zatím. Kde soud, že jo? Prosím, soud z logiky. Subjekt, pojem, o kterém se vypovídá něco, se mu přiděluje, Petr má tělo, Petr nemá tělo, a predikát. Ano. Subjekt a predikát. A mezi nima je ten určující vztah. Tady kladně přiděluji popsat predikátu tělo Petrovi. Podle tohohle výkladu shody jako shody soudu s věcí, tedy máme tady Petra, připuste na chvíli, že toto je reálný Petr, a máme tady tento soud, říkej, dejme index 1, soud 1. A ta pravda, ta shoda, je v tom vztahu mezi reálným Petrem a soudem, ano? Všimněte si, že v tomhle pojetí, v tomhle modelu, ten soud je pouze jedním členem toho vztahu, toho shodného vztahu. Druhým členem je ten Petr. To znamená, že tím soudem samotným tu pravdu nepoznáváme. Tu schodu je po ní nezahrně. Je pouze jedním členem té schody. Aby jsme poznali tu pravdu tohodle soudu, která je prý rozprostřena takhle, tak musíme vytvořit soud dvě. Musíme vytvořit soud dvě. Který poznává pravdu soudu jedna. To znamená, poznává tu schodu jedna. Jo. Abych tedy poznal pravdu soudu jedna, musím vytvořit soud dvě. A ten poznává tu schodu jedna. Ale jak poznám pravdu soudu dvě? Totiž tu schodu dvě. Schodu mezi soudem dvě a schodou jedna. Jak to poznám? No musím vytvořit další soud. Soud tři.
A jak poznám pravdu soudu 3, který spočívá v téhle schodě? Musím vytvořit soud 4. A tak dál do nekonečna. Kdyby se pravda měla realizovat tak, jak nám sděluje tahle ta věta, schoda soudu z věcí, schoda soudu Petr má tělo s reálným Petrem, tak vlastně pravdu nepoznáváme. Pravda uniká. Vždycky je potřeba k ní novej soud, jehož pravdu taky neznáme. Ano. Protože každý ten soud je pouze členem toho schodního stavu. Čili kdyby se pravda realizovala tím způsobem, tak se vlastně nepoznáme. A tím se bortí celá koncepce objektivistického pojetí pravdy, kde se předpokládá, že pravdu poznává. Takže tohle to sice je představitelné, tohle pojetí, můžeme říct, exteriorizační. Proč? Protože zvnějšuje ten soud vzhledem k pravdě. Soud neobsahuje tu pravdu, pravda je mu něčím vnější. Tak vedle tohohle exteriorizujícího pojetí, který je sice představitelné a zaběhlo se to v literatuře filozofické všude možně, tak je to nutný zpřesnit a postavit interiorizační výklad pravdy soudu. A to takový, že ten soud tu pravdu obsahuje. A to je tehdy, když řeknu, že pravda se realizuje ve vztahu predikátu k subjektu. Pravda je daná vztažením, adekvátním vztažením predikátu k subjektu. Co to je to adekvátní vztažení? To je takové vztažení, které respektuje identitu toho subjektu. Dává mu to, co má, případně bere mu to, co nemá. Petr není opice. To je taky případ schody, kdy predikát respektuje identitu subjektu. Či pravda není vně soudu, ale uvnitř soudu. V tom vztahu dvou pojmů z nich se soud skládá. A problém tady je, pro dnešní vzdělanost, obzvlášť velký, problém je, jak to vidět, tohle je pojem, a to je taky pojem, tady mám dva pojmy. Když jsem uzavřen, jak říkal ten Hejdánek, jsem zaklet ve svých pojmech. Jak jsem se dostal k té realitě? To není pojem, to je, nebo přesně řečeno, to je pojem, který přímo vyjadřuje ten objekt. My musíme interpretovat ve výkladu pravdy, musíme ten subjekt interpretovat jako reálný objekt, reálný objekt. Já neříkám, že můj pojem Petr má tělo. To nemyslím. Já myslím, že reálný Petr má tělo. A že to musíme takhle interpretovat, je dáno tím, že víme, že pravda se musí realizovat. První hlavní krok máme za sebou. Zjistili jsme, že pravda je hodnotou myšlení. A druhý krok je výklad způsobu, jak se realizuje. A v tom výkladu musíme interpretovat ty subjekty jako reálné objekty, které jsme schopni pojmově vyjádřit. A všichni, i ty největší negativisté, hejdáme jich na první místě, ale je ještě třeba daleko hlubší. Taky říkají ve svých soudech, pro které si nárokují pravdu. Že to tělo není predikátem pojmu Petra. A že to je predikát reálného Petra. I oni předpokládají ve svých výkladech, například poznání, že nemluví o pojmu poznání. Jánek řekne poznání, je myšlenková činnost. Ale mluví o realitě
lidského poznání, ne ostrým pojmům poznání. Tady se to zbíhá, že vlastně poznání je také myšlenková činnost, ale zcela jistě mluvějí s nárokem na to vystihnout ten objekt, o kterém nás chtějí poučit. Takže je nutný interpretovat ten způsob uskutečnění pravdy tak, že se vyskytuje v soudu a pravda je tam tehdy, když to vztažení predikátu respektuje totožnost subjektu. Když mu dává to, co má, a když mu bere v záporném soudu to, co nemá. V opačných případech, když mu dává to, co nemá, a bere mu to, co má, jsou to soudy mylné. Ale ta pravdivostní hodnota se uskutečňuje v každém případě uvnitř toho soudu. Proto interiorizační pojetí pravdy, interiorizační způsob realizace pravdy.